Tak přátelé, tímto trochu sklidníme atmosféru na Václavském náměstí. Rozumíme tomu, že máme frustraci, strach z toho, co bude, a možná i hněv na naší vládu, ale je tady ta druhá strana mince. Je tady ta naděje, že se nám podaří vyhrát. A když vidím po třetí plný Václavské náměstí, a tentokrát je tady víc lidí než 3.9. i než 28.9., tak myslím, že můžeme mít naději. A s tímhle hezkým pocitem naděje do budoucna, s tím, že se koukáme do světlé budoucnosti, bez války k míru, tady dnes spolu vypustíme holubici míru, jak už to děláme tradičně. Paní Rosická přivezla holubici, ale dneska bych vás chtěl poprosit o jednu věc. My jsme sem přijeli každý sám, ale kdo z nás si myslí, že jsme samotář, divný, zvláštní, píšou o nás, že jsme všechno možný. Ale my tady nejsme sami, my jsme tady společně. A chtěl bych, abychom si tenhle pocit dneska užili naplno a abychom si ho odnesli z toho Václavského náměstí. A chtěl bych vás požádat, jestli se nestydíte na ten akt vypuštění holubice, jestli se můžete podívat napravo od vás, nalevo od vás a všude vedle vás stojí lidi, kteří smýšlí stejně, dívají se do budoucnosti s nadějí. Jestli můžete chytit za ruku toho člověka, který je vedle vás napravo, jestli můžete chytit za ruku toho člověka, který je vedle vás nalevo, a jestli se můžeme držet za ruku jako jeden velký lidský řetěz, jako český národ. Pane Drábel, vám, protože tohle to, co jste dokázal, abyste po třikrát měl takhle nadmané Václava, to opravdu klobouk dolů, hluboce před váma slekám. Moc paní Rosická, ale není to o jednom člověku, je to o nás, je to o našem národu, my jsme tady všichni dohromady. Děkuju vám všem. Ještě bych chtěla říct dvě akademické věci, nechci zdržovat, ale trošku bych chtěla doplnit, aby Česká republika mohla být na prvním místě. Je potřeba, aby jsme budovali základy. Základy v přátelství, základy v rodinách, aby jsme měli vládu, která budou Češi na prvním místě. To je strašně důležitý. A my potom můžeme pomáhat těm ostatním. Ale tyhle ty základy je potřeba, na těch je potřeba opravdu stavět. A chtěla bych vám říct, že vždycky vysílám lásku a mír. A teď bych chtěla, jestli byste mi pomohli všichni, protože je potřeba, aby ten mír byl i v sousedních státech. Prosím vás pěkně, řekněte tam se mnou pětkrát ta krásná slova. My Češi přejeme lásku a mír celému světu. Prosím vás, pomozte mi. My Češi přejeme lásku a mír celému světu. My Češi přejeme lásku a mír celému světu. My Češi přejeme lásku celému světu. Celému světu. A teď vám...
A teď, jestli bych vás mohla poprosit o klid, vyndáme holubičku a potom budeme 10, 9, 8, 7. Asi jo. 10, 9,